330 posádek ze 16 klubů z celé republiky. Slovácká regata, které už léta patří poslední srpnový víkend na Dyji, letos opět lákala. A to nejen závodníky, ale i fanoušky veslování. No letos u nás je to úplně poprvé, tady ta parová osma na závodech, ta se nikdy nejela, protože až vlastně koncem loňského roku jsme nechali dodělat za přispění svazu parové krákorce na klasickou osmu, aby tady ty mladší disciplíny, mladší žáci a starší žáci mohli jít ty parové disciplíny, to znamená se dvěma veslama, pokud možno příjmeně, prostě aby tam nedocházelo, já nevím, přeženu to k tenisovým loktům, že ta jedna ruka je nepoměrná, takže u těch žáků, těch nejmladších se preferuje tady to párové veslování a teď třeba v současné době i to reprezentační veslování mužské. Ten reprezentační trenér má představu tu, že všichni, kdo chtějí se někam dostat, všichni muži musí startovat na skifech, takže musí se někde začít a aby někdo začínal na tom skifu pokročilejším, dejme tomu v juniorském věku, tak je to problém, protože ta jistota tam není. Takže my tady máme, jsme to udělali, máme tady parové osmi naši v Břeclavskou a půjčili jsme si z vedlejšího Hodonína, jsme přivezli a s tím, že se tady vytřídá celkem 6 posádek. 2 posádky v mladších žácích, to je 16 mladších žáků, a 2 posádky ve 4, to je 32 mladších starších žáků, bude tady na osmách. Takže by se mělo na každého ta medailička dostat. Mezi fanoušky bylo i několik významných sportovních reprezentantů. Z těch významnějších je tady Zdeněk Kuba, který sem přišel. To je dvojnásobný olympionik, který byl na olympiádě v Mexiku a na olympiádě v Mnichově. Dneska se nám tady sešli veteráni, kteří v dřívější době veslovali. A jinak prostě se tady, tak jak mi říkala tady kolegyně z Hodonína, která jsem přijela, je to taková poklidná rodinná atmosféra, kde to není žádný stres a ty závody si vyloženě užívá. Závody slovácké regaty nesou jména i po dvou válečných veteránech. Je to memoriál Františka Kobzíka a Františka Kšíra, kteří byli tady jako břeclavští rodáci a členové veslařského klubu, účastníci olympijských her v Berlíně v roce 1936. A po roce 1938 se zapojili do domácího a zahraničního vojenského odboje. Byli obětmi tady tohoto boje, protože František Šír byl popraven a František Kobzík jako parašutista z Velké Británie po svém vysazení se zastřelil při obklíčení. No a právě Československá obec legionářská před 3 roky věnovala pohár putovní a letos Spolek vojenské historie Valtice k tomuto poháru přidal medaile a hodnotné ceny o historii československých legionářů z Břeclavska. Vždycky ta kategorie je osmi veslice, protože oba dva, a i Kšír s Kobzíkem, byli právě na olympijských hrách účastníci osmi veslice. A je právě na tom zajímavé to, že každý rok je to jiná kategorie. Dneska jsou to kategorie žáků, předloni to byla kategorie dorostenců, takže opravdu ta památka Kšíra není, s Kobzíkem není tady jenom na pomníku, který je tady za námi, ale je také prezentována veřejně právě prostřednictvím těchto závodů každý rok na slovácké regatě.